Strana 4, prázdný čtverec, cvičení 3. Přečteme si zadání. Pokračuj v řadě a vymaluj. Podíváme se, jak to bude Matýsek dělat. Pokračuj v řadě a vymaluj si Matýsek nejdříve přečetl a nyní si představuje, jak bude pokračovat v řadě, co bude za sebou následovat. Vyčaroval štětec a bude vymalovávat. Žluté čtyři, zelené, svislé, červené, zelené a zase pokračuje v řadě stále dokola. Aha, už tomu rozumím, nebudu čekat do konce, jdeme na to. Takže si představíme, jako Matýsek, jak budeme dále pokračovat. Žluté čtyři, zelené, červené čtyři, zelené. Uhum, to je, už se na to těším, beru si pastelky. Takže ty žluté čtyři do čtverečku a teď si vemu zelené a ty musí být takhle pěkně svisle. Od zhora dolů. Jaké budou teď? Pokračujeme červenými. Jeden, dva, tři, čtyři. Jsou tam čtyři. A co dál? zase zelené. A co dál? Hm. Žluté. Takže já si myslím, že už víte, jak to dělat. Takže hodně štěstí, ať se vám to podaří až do konce tohohle řádku.